Čekali jsme to, ne? Měl jsem fanouška za kamerou, tak musel jsem to vyhrát. Takže se rychle účastněte, pokud máte zájem, vyslouchejte za hodnou co nejvýhodnější pozici. Tak, přátelé, Petr Větkovský přijíždí s tereškou. Ano, se vším žudy, Pavel Kury na motocyklu. A to znamená jedno jediné, přivítejme je potleskem. Neslyšíme vás, přátelé, jeden. Zůstalo. Co? Co uvidíme v té další části? To jsem rád, že tady zůstalo tolik lidí, i když je jich tady méně než dopoledne. No ale teďka uvidějí všechno, co tak nějak umíme, takže uvidějí plamenomet, jestli nám chytne, uvidějí nějakou pyrotechniku, takový jiskry, a hlavně uvidějí, jak budeme jezdit tři na motorce, a uvidějí to škrtání kšeltem vodem, zhruba tak ve 100 km rychlosti, ale to děláme jediný v republice, takže doufejme, že se nám to i zadaří a doufám, že to řádně oceníte. Zapískáte si, zatleskáte si a jinak pořád platí, že ti, co si koupili u DVDčka, tak můžou přijít. Já je po vystoupení svezu po dvou kolech a jinak ještě po vystoupení, kdo by ještě měl zájem, tak pořád si může u nás zakoupit tam dole, než to zbalíme a vyrazíme na Prahu. Takže přeju vám hezkou zábavu. Tak ještě jednou potlesk pro Petra Větkovského, pro Vlachorka a Tereskou. Slyšeli, uvidíte to, co jste dovolili. Nejzásadnější tím, že motokára je taky nachystaná, takže bude i motokára, to je další elitní parádní věcička Petra Hnětkovského, který se zde všichni ale to všechno uvidíte na Pavelu. Jak jsem říkal, opět zpátky ztracený syn, úvodní sestavy téhle kaskaderské skupiny. Pavel Kurik, to je vždycky taková malá odměna. A teď zase velmi natěsno, přátelé. Podívejte se, Pavel na zadní, ruce zvednuty, výborně, Pavel Korych a Petr Hnětkovský na dvou, přátelé. Další parádička, ano, tyhle kaskaderské skupiny. A zase klasický dojezd, zase velmi těsně, Petr s vozidlem těsně za Pavlem, Pavel na zadním. Diváci z boku samozřejmě vidí velmi krátkou vzdálenost na prostor. Tak Pavel opět dojezd na přední, podívejte se. Krásně zvládnu to, výborně Pavel Kurik a hned na zadní, ano. No, prostor bez a hned na zadní, ano. Jak to brat si pospíšil ve misi, ovšem téměř 200 kilogramy, to je něco úplně jiného. No, Pavel Kurik. Ještě moc nečovají. Tak doufám, že...
brutálnější jezdce, co se týká stylu jízdy téhle disciplíny. Takhle více samozřejmě na oko a hodně, hodně na drift, zatímco někteří jiní jezdí spíš na tu eleganci, ale to je pohled. Naprosto v pohodě zvládá svůj motocykl, co bude teď? Pozor, Pavel, ano. Aha, Pavel bude pomáhat Petrovi na dvě kola, to je jasné, ne? A podívejte se, ještě ne, ještě se musí jednou. A Petr pojede po dvou na motokáze. Tak to jsem zvědavý. To je samozřejmě zase něco úplně jiného, pozor. Podívejte se, přátelé, Petr Jitkovský nad volou, to si zaslouží motore, zpívání. Podívejte se, krásky, ano, na motokáze. Slyšeli jste sami, uvidíme dneska i ve třeba, což už je velká radita. Já bych to děkoval zase na dopolední části. Podívejte se, Petr Jitkovský s Bavorákem na dvou kolech, Pavel Korych na zadní na motocyklu, které skoro lehne na zem. A borci pojedou těsně kolem ní. Podívejte se, Pavel se drží u mezi nítek, ano. To je ono, podle strátele. Petr opět na dvou kolech s Bavorákem a Tereska se přiblíží s největší pravděpodobností za měsíc opět na podvoze. Dneska po druhém, přátelé, pozor, povede se nebo ne? Ano, vysí na dvou kolech i s Tereskou, přátelé, potles! Tak to je paráda! Tereza Jitkovská vysí na podvozku a Petr na prostobrávurně na dvou kolech s Bavorákem. Krása, ještě jednou potlesáme! Skutečně na motocyklu. Podívejte se, přátelé.
Nejenom, že pojedou pochopitelně, uvidíte sami, co uvidíte. Teď jsme si trošku cvrky dali s kameramanem skoro. A tam se samozřejmě zase škodila šiltem. To znamená, že Petr se všichni části, tam jsou takový huky ty udělaný, možná se si šili některý. Teď zase dochází ke změně, to znamená zase si trošičku nasednou jinak. Já si myslím, že Petr trošku změnil polohu, uvidíme, přátelé, podívejte se. Ten záleží na kameru, tak pozor, je to dál, aplaus! Výborně, výborně přátelé, tak se povedlo, krásný. Ano, ano, viděli jsme. Tak, krátká kolena, ale světí věc. Samozřejmě už velmi složité, protože máme další dva lidi a ještě tak zvláštně, řekněme, uchycený na motoře. Tak to se podívejte. Samozřejmě do modla rodeo a uvidíme, co nás čeká právě teď. Kabel Korych, výborně! Těsně na kabelu. Ještě vyjde přesně. Tak to byly skutečně centimetry. A skvěte pan kameraman, krásně rozdavil na kabelu. Na podzim nebo na jaře zase.
Tak to bylo od nás zatím všechno, já se podívám na gumy. A ty lidi, co mají DVDčka, tak můžou sem přijít. Budeme rovnit, můžeme rovnit, můžeme rovnit. Ještě taková zásadní věc, ať rozdílíte si dohromady. Potom tam už je. Čila, že jo? Dobrý? Natočený, jo? No, výborný. Jo, jo. Ó, Petr hodně rychlá nohou a zase na boje. Víme, jak je na tom pán zdravotně, slečna byla naprosto v pohodě i s kamerou. A vám říkám, že paní slečny mají problém, pánové, občas, jo? Pane, v pohodě? Je to super, super je to, doporučuji to všem, je to super. No, výborně, tak to máme radost. Tak. Ještě někdo, že jo? Ještě? Ano, pány, v pohodě. Tak je tam zase paní nebo zlečka, že? A tam metra pneumatiky ještě drží, tak se podíváme. Slečna je v klidu, relativně. Dobrý, v pohodě? V pohodě. Líbilo, výborně, vysmátá, skvěle. Ano. Nic se nestří, trošku jinak zase. Jako zvládá, ale jakmile začne driftovat tady tímhle způsobem, tak to je fakt na cvrkání už. To se nezdá, ale kdo v tom sedí v tom autě, tak dá určitě za pravdu, že to je fakt, to je síla, ano. Kamera vám může potvrdit. Nevím, co se dělá. Co to on se rozjel na rampu velice rychle, slečna už zařvala pomoc. On to objel. Nemohl najet na rampu kurat. Podívejte se, co Petr dělá. Tak to jsem fakt zvědavý, co paní řekne teda, nebo slečna. Co se doma pak bude řešit s pánem, to už se nedozvíme, ale... Podívejte se, teď už jsou na dvou. Trošku se zahoupal Petr. To jsem teda zvědavý, co řekne paní, jestli něco řekne vůbec. Tak, a zase na dvou, ano. No a teď si zase jdete do drifte, pomaličku, krásně, až tady krás. Podívejte se! Stále v parvě, tak pozor. O, teď už, že teď byla předklaná dopředu, já jsem si řekl, že už tam to. V pohodě, paní, dobrý? Jo, to je super! No? Dobrý, super, vysmáta, zatleskejme jí! To jsme nečekali, že tam to takhle jakože... No. Slečna mi prozradila, že se trochu bojí, tak já jsem jí chtěl zbavit toho strachu. Se to dokonale podařilo, slečna už nikdy nepůjde na nic takového. Tak, ještě finále, ještě jeden? Ještě? Ještě DVDčko, tam je. DVDčka, aha. Oba dva, ano. Poslední jízda, pneumatiky už nevydrží. Dráty, aha. Petr říká, že už koukají dráty z pneum. Ano, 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 tady je to jasné, to kameraman krásně může zabrat, ano, ten detail. Pojďte. Oba dva, ano. Můžu předu? Takže jeden dozadu, jeden dopředu. Tak slečna dozadu, i s kamerou, ano. Dráty jsou, no tak se necháme překvapit, no. Tak to neúplně, no. Není to pohrvé. Ani na poslední. O tom není žádný pochyb. Pepa Jonea, ať přijde tady k nám. Jestli mě slyší Pepa Jonea, tak ať přijde tady k nám. Tak. Já doufám, že to vydrží. Podívejte se, zvyklí, zpomalí. Podívejte se, co dělá. To není možné. A to je. Drží. Oba dva to přežili, já doufám. A nebo ne? Počkej, oni nechcou vylézt, nebo co je? Dobrý? Nejlepší. Co? Oni chtějí se mnou domů. Oni chtějí domů, jo? Na Prahu. No? Co, dobrý? Nejlepší.
A co slečna? Já vám dobře hlavně nějak dlouho. Ne, já tak vidím, že jste bez barvy trošku, co? Zvládnete to. Mám vám pomoc? Zvládnete to, jo, dobrý. Já radši půjdu pro jistotu za váma, kdyby náhodou. No. Dobrý, jo. Nejsem chtěrný moc, jo. Dobrý, pohodě. Tak, zatleskejme jí, podívejte se, chuděrku, no. Výborně. To tomu patří, no. Takže to bylo úplně všechno pro dnešek, takže ještě jednou říkám, jo, chce rivíričko u nás a jinak se tím těším s váma zase na shledanou příště, moc nám líbí na Moravě. Ahoj. Potles, děkujeme, Petře. Bylo to krásné. Ano. Můžeme něco. Tak Vyškov je, já ho tady znám ještě z vojny, že jsem tady chvilku i byl, takže Vyškov mám rád a dneska se vydařilo úplně perfektně počasí a těch lidí tady, řekl bych, že to je jeden z nejvíc obsazovanějších sprintů, takže úplně úžasný a atmosféra perfektní. A ty kaskadéři, no to byla bomba. No, kdyby měl na kameru, abych tam mohl dát titule. Tak jmenuji se Tomáš Vavřinec. Auto máte? Auto mám Nissan GT-R a mám ho sám upravený od sebe.